Čau kluci. Nazdar Hani. Tak začínáme. Jdem do toho. Začínáme v peci. Jdem tam někam nahoru. Na Ružohorky. A pak na 16.3. Na Sněžku. Nebudu vás, no, že jsem vám měl. No, ale jistě je to úplně na záda, ale jestli Pavel si stoupne pode mě, tak už má. Tak to dáme 16.10. Jo, to jo, no. Uděláme tam, jo, nahrneme to, rozlišíme. Plán je jasný. První plán je dostatek tam. A nebo vylezeme na poštovu. Jo, jo, jo. A převýšení bude jaký? Převýšení... Malý. No. To nevíme. Postavím se na vrchol. Jak ti nachneš na vrchol?
nalejt. Pánové totiž usoudili, že mě dostali na vrchol. Opravdu jo? No, takže to musíme jako oslavit. Samozřejmě. A oslava bez šampanského nemůže být. To nejde. Takže... Co nadělám? Já se tomu můžu jenom poddat. No, moc se nebráníš. Určitě jsi si to užila. Jo. Takže jdeme na to. Zdraví. A budeme bouchat. Jo, bouchej. Bouchej, bouchej. To skončilo to tady. Takže jednou tady. Pareříči. Jak to vidíte? Máme to zakázané. Já zláhve. Tak zláhve. Čau. Tak na ten vrchol. Ahoj. Na ty vrcholy další. Jamy. Pak to nám skončilo, ty jo.